Honzo, blahopřeju, jak jsi to teďka užil, ty oslavy tady v kabině před malou chvilkou? Tak samozřejmě jsme rádi, že jsme to dotáhli, když po tom prvním zápase v tom Sandhamptonu málo kdo nám věřil. My jsme se semkli v kabině, řekli jsme si, že do toho dáme všechno, že zkusíme hrát nejlepší výsledky, a povedlo se nám vlastně za 4 zápasů udělat 12 bodů a zaslouženě si myslím, že jsme postoupili. Jak moc tě to těší, zejména v té souvislosti, že jste za sebou nechali Inter a Southampton, takovýhle velký týmy? Tak určitě jsme za to rádi. Myslím, že letos jsme dostali hodně těžkou skupinu, že vlastně do 4. kola odehráli jsme 4 zápasy a vlastně šance měli všichni na postup, což obvykle nebývá. Obvykle už po těch 3-4 zápasech už je to rozhodnuté o postupujících, a myslím si, že jsme měli velice těžkou skupinu, a samozřejmě Southampton, Inter jsou super týmy, takže určitě nás to těší, že jsou za náma. Dneska ten výsledek byl dílem zase fantastický defenzivy, ta obrana teďka šlape dobře, ty seš její středovej bod, tak jak si pochvaluješ spolupráci s klukama vzadu? Tak já bych neřekl, že to je ona. Samozřejmě my bráníme celý manšaft, hrajeme dobře od útočníků, bráníme od krajních záložníků, středních záložníků. Nesváděl bych to jenom na obranu, teď nám to nějak sedlo, hrajeme dobře a nedostáváme moc gólu, takže je potřeba to držet, dohrát ten podzim, ještě vyhrát dvakrát v lize, uhrát 6 bodů a pak je na dovolenou v klidu. Jak se ti dneska hrálo? Protože Southampton měl územní převahu poměrně výraznou, převahu v držení míče, ale konec konců, jak tak počítám, těch šancí tak úplně moc nebylo. Tak já samozřejmě procentuálně určitě měli větší procenta držení míče, ale myslím si, že na ty vyložené šance, že jsme měli ještě ve druhé půlce docela, to bylo tam jednou břevno, byly tam nějaké střely, takže na ty šance si myslím, že jsme ve finále ještě vlastně vyhráli. My v tuhle tu chvíli už máme jistou první příčku. Inter v tuhle chvíli už je vyřazený. O co se bude hrát v tom posledním zápase na San Siro? Jak ten zápas vyhlížíš? Tak pro nás je to taky samozřejmě krásný zápas. Super, že to je rozhodnutý už teď, že tam nepojedeme pod žádným tlakem do toho Milána. Takže bude krásný stadion. S Interem Milán se hraje každý den, takže určitě budeme chtít uhrát co nejlepší výsledek. A nebude to tak, že bychom něco vypustili, to určitě ne. Samozřejmě pojedeme tam, jak říkám, uhrát dobrý výsledek.